Dobrý den. Vítejte při sledování videonávodu, který vám ukáže, jak správně popsat fotografii pro prodej. Pamatujte, že název je jedním z nejdůležitějších určujících prvků fotografie. Jeho správná volba je velmi důležitá. Dobře vybraný název může prodeji vaší fotografie velmi pomoci. Podle názvu se orientují i internetové vyhledávače, jako je Google nebo Seznam. Jak správně fotografii nazvat? Název by měl vystihovat obsah fotografie. Snažte se do názvu uvést nejdůležitější klíčové slovo. Název by neměl být příliš krátký ani příliš dlouhý a je zakázáno dávat do něj slova, která s fotografií nemají nic společného. Zde máte možnost uvést název i v angličtině. A zde můžete vyplnit autorský komentář, který by měl obsahovat podrobnější informace o vaší fotografii, co je obsahem, kde byla vyfocena, okolnosti a tak dále. Zobrazuje se v detailním náhledu každé fotografie. Do autorského komentáře doporučujeme vkládat klíčová slova fotografie. Správně vyplněný autorský komentář zlepší identifikovatelnost vaší fotografie. Odsouhlasit možnost použití fotky na propagační účely fotobanky Fotky and Photo a GatePix znamená, že Fotky and Photo a GatePix může tuto vaši fotografii použít jako propagační materiál na své hlavní straně webů, do prezentací a tiskovin propagující GatePix a Fotky and Photo. Pamatujte, že udělení tohoto souhlasu je výhoda pro vás. Vaše fotka je tak sama o sobě propagována a ve většině případů se u ní vyskytuje copyright, informace s vaším jménem a odkazem na vaše produkty. Doporučujeme vyplnit místo pořízení fotografie, neboť při vyhledávání se často stává, že zákazník chce použít fotografii z národního prostředí. Pomůže to i k lepší vyhledatelnosti vašeho produktu. Vyplněná kategorie lépe zařadí fotografii a také zvýší její vyhledatelnost. Klíčová slova uvádějte ve zvoleném jazyce a oddělujte je čárkou. Pamatujte, že klíčová slova jsou hlavní kritérium, podle kterého zákazníci vaši fotografii vyhledávají. Volte proto vhodná klíčová slova, která vaši fotografii nejlépe vystihnou. Je zakázáno volit klíčová slova, která nemají s fotografií nic společného. Zde máte několik dalších možností, jak přesněji specifikovat vlastnosti vaší fotografie. V našem případě zvolíme zdraví a svěžest. Zde dalších několik možností, jak přesněji specifikovat vlastnosti vaší fotografie. Hlavní barvy určují celý barevný nádech fotografie. Vyberte ty barvy, které jsou na fotografii nejzastoupenější. Při určování licencí a cen nejprve zvolte typ licence. V našem případě se jedná o royalty free licenci. Fotku může zákazník použít na webové stránky, pro tisk, do knih, pro propagaci produktů, služeb a mnoho dalšího. O licenci editoriál by se jednalo pouze v případě, že se bude jednat o fotografii celebrity nebo kvalitní záběry z nějaké veřejné akce nebo události.
Dále se rozmyslíme, jestli chceme fotografii nabídnout pro GatePix a Fotky and Photo jako exkluzivní, což znamená, že fotografie nesmí být v prodeji nikde jinde než na portálech, kterým bude dodávat fotografie gatepix.com. Výhodou je vyšší provize z prodaných fotek a také vám bude umožněno prodávat lépe oceněnou exkluzivní licenci. Můžete souhlasit s tím, že pokud fotografie nebude mít dle našeho uvážení dostatečnou kvalitu pro prodej, zařadí se automaticky do kolekce fotografií free. Tyto fotografie může zákazník k osobním účelům stáhnout zdarma a ke komerčním účelům zakupuje rozšířenou licenci. U každé prodávané licence můžete v rámci povolených rozmezí určit cenu. Poslední možností je vaše volba fotografii rovnou zařadit do free kolekce. Pokud se na fotografii nachází osoba se zřetelně viditelnou tváří, je třeba nahrát vyplněný formulář jejího souhlasu, který se nazývá Model Release. Vzor pro souhlas naleznete po kliknutí na Vložit nový Model Release. Všechny vaše uložené Model Release uvidíte na stránce Výpis Model Release. Stejné pravidlo platí i pro majetek. Pokud se na fotografii nachází majetek, který podléhá autorskému zákonu, je třeba nahrát vyplněný formulář souhlasu majitele, který se nazývá Property Release. Jedná se převážně o domy a nemovitosti. Vzor pro souhlas naleznete po kliknutí na Vložit nový Property Release. Všechny vaše uložené Property Release uvidíte na stránce Výpis Property Release. Zde můžete v případě potřeby vložit poznámky pro pracovníky GatePix, kteří budou vaši fotografii schvalovat. Nyní doporučuji zařadit fotku do série, kterou vytvoříme nebo vybereme zde. Během celého vyplňování se vaše data průběžně ukládají. Pro jistotu však doporučujeme na konci informace znovu uložit. V případě, že máme ještě další fotografie, na které se hodí stejný nebo podobný popis, můžeme si k nim celé nastavení nakopírovat. Tak to nyní uděláme i my. Najdeme si fotografie, kterých se to týká, a zaškrtneme checkbox pod obrázkem a informace skopírujeme. Nyní je fotografie připravena a můžeme ji odeslat ke schválení. V případě, že nemáte vyplněné všechny povinná pole, systém vás upozorní. Pokud není možné tato pole vyplnit, odešlete fotografii znovu a ta se zařadí do fronty ke schválení. Přejeme vám mnoho úspěšných prodejů z GatePix.com.
www.fotografiefotografie.com.